Tak, kolik máme aerobik? Aha, takže 20, 21, podíváme se. Ano, přesně, 20, 21. Jupi! Tak můžeme dovnitř. Ježiš, proč mají takovou spolu? Ahoj. Jdete na aerobik? Ano. Tak se můžete odložit věci, ať můžeme začít. Dobře, děkujeme. Jistě. Ne. Ale víš, co je zbudilo? Hmm. Víš, pravá, levá, tempo. Ne, hotové. Máme hotová. Tak, super. Tak já pustím hudbu a můžeme začít. Tak, prvně se určitě trošičku rozcvičím. Takže udělám hlavu doleva, doprava, doleva, doprava, doleva a doprava, doleva, doprava. Jo, to je super, super. Tak, teď můžeme udělat dolů a nahoru, dolů a nahoru, dolů a nahoru, dolů. Super! Jo, super! Tak, jsme se rozcvičili a můžeme začít. Tak, půjdeme první cyklu. Pravá, levá, pravá, levá. Tak, super. Teď se momentálně přesuneme tady na druhou část tělocvičení, ať máme větší prostor. Počkejte na mě! Tak, mám vás na druhé straně. Jo. Tak, perfektně. Takže budeme pokračovat. Zopakujeme si. Pravá, levá. A dvakrát. Pravá. Levá. Vám to skvělé na to, že to děláte poprvé, které. Tak, teď do toho zapojíme. Pravá, levá. Pravá, levá. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. Tak, si to zase zkusíme. Tak, to zkusíme. Pravá. Levá. Pravá, levá. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. A znovu. Pravá, levá. Pravá, levá. Nahoru, dolů. Super, a když vám to šlo mnohem líp. Teď do toho zařadíme určitě nějaké věci. Takže, vezmeme si takovýhle podnos. Tak. A budeme dělat. Zapojíme to zase všechno dohromady. Pravá, levá, nahoru, dolů. A pak přejdeme. Pravá, levá, pravá, pravá. Tak, vezměte si své pomůcky. A půjdeme. Pravá, levá, nahoru, dolů. Pravá, levá. Super. Tak to vám šlo velice dobře, tak teď to uděláme přesně postupně obráceně. Udělám pravá, levá, pravá, levá.
nahoru, dolů, prava, leva. Musíte si to dát. Prava, leva. Prava, leva. Nahoru, dolů, prava, leva. Odložíme pomůcky. Vemte si pomůcky, odložte. A přejdeme k balónu. Každý si vezme svůj balón. Na balóně cvičíme. Rovnováha. Takže ještě jednou, pořádně, snažit se vydržet. Kde to je? Skleněná bambule. Šedá to dělá perfektně, zkuste taky. Kůzdař taky, když mě to ujíždí. Proč to nejde? Já nevím, jak... Super. Můžeme dolů. Tak prosím, koupíte své balóny. Já vám děkuji za účast, doufám, že se vám líbil dnešní hodina aerobiku a že vás příště uvidím zas. Super, nám se to určitě líbilo. Ano. Tak se mějte, naschle. Nashledanou. Naschle, promiňte. Zajímalo by mě, kdy bude další. Ty víš, že máme. Mě by to taky zajímalo. Nepíšou to tady. Třeba zítra. Uvidíme. Ale bylo to nakonec super, nemyslíte? Jo. Super. Ty balóny byly s tebou vážně vtipný. Jo, ale on byl prostě skleněný. Tak jdem. Jo. Smrtí, jak jsou zalezlí.